Případně ještě, mnohem větší nesmysl, do toho útoku běžej s lopatkou takhle. Vladimír Holík se zabývá válečnou historií už od 3 let. Tehdy ho jeho otec poprvé navlékl do vojenské uniformy. Dnes společně s ostatními nadšenci jezdí po České republice a rekonstruuje některé důležité bitvy naší historie. My se snažíme o naprosto věrnou rekonstrukci jak těch uniform, tak částečně těch válečných střetnutí. A uniformy jsou naše, všechny, nikdo nám na ně nepřispívá, je to poměrně náročný koníček. Své znalosti se snaží předat dál spolu s ostatními členy studentské iniciativy Civitas. Naposled na půdě Pedagogické fakulty Masarykovy univerzity. Na počest z tého výročí konce první světové války se skupina Civitas rozhodla uspořádat přednášku a objasnit tak divákům některá historická fakta. Třeba to, že český voják není synonymum pro Švejka. Naopak, vojáci bojující v rakouské armádě si vysloužili pověst hrdinu. Každá historická událost vlastně si zaslouží, aby jsme si ji připomínali, protože se dozvedáme něco o své historii a sami o sebe. A o to viac asi nějaká takáto tragická událost, která je spätá aj so vznikom Československa. Aby diváky vtáhli do děje, obzvláštnili studenti přednášku historickou scénkou. Musím říct, že pan přednášející je odborník, který o tom ví hodně. Vidět, že je do toho zapálený, takže opravdu jako skvělý zážitek. Pro Moni TV Klára Višnová a Tereza Dvořáková.